Vítejte, Tomášovi fanoušci, opět trávíte trochu času se mnou a mým dobrým přítelem Stanem. Vezmeme vás na další cestu po velké severní železnici. Stane, řekni našim milým divákům, co jsme si pro ně dneska připravili. Dnes se podíváme na nejslavnější tendrovou lokomotivu na světě, na Tomáše. Tomáš, modrá tendrová lokomotiva s číslem 1. Ve skutečnosti měl při příjezdu na Sodor zelenou barvu. Cože, zelenou? Nemám slov, nemůžu tomu uvěřit. Ano, při příjezdu z pevniny na Sodor byl Tomáš nejmenší lokomotivou železnice. Jako nový kluk ve čtvrti Stene nebylo pro něj snadné zapadnout, že? Máš pravdu, Tomáš musel tlustému přednostovi a ostatním lokomotivám dokázat, že umí být velmi užitečný. A je to tak? Takhle se stalo lokomotivou s číslem 1? Ano, máš naprostou pravdu, Tomáš získal modrý nátěr a také svoje slavné číslo 1. S jiným číslem si ho neumím představit. Prosím, pokračuj. Tomáš zažil několik hádek s Gordonem a musel zvládnout umění seřazování vagónů. Následně dostal svoji první příležitost táhnout osobní vlak. Aha, a zkazil to, co? Ano, malý Tomáš se tak moc těšil, že odjel dřív, než k němu připojili vagóny. A pak táhnul nákladní vagóny. Ano, ano, otravné vozy mu dali zabrat. Tlačili Tomáše z kopce. Proto je vždycky důležité poslouchat. Edward se snažil Tomáše varovat, aby si dal na otravné vagony pozor. Myslíš, že ho Tomáš poslechl? No. Ne, neposlechl. A tak kvůli těm otravným vagonům skoro vykolejil. Přesně tak. Vždycky poslouchej rady. Díky tomu se vše naučíš. Musím s tebou souhlasit. Vsadím se, že se ostatní lokomotivy Tomášovi smály a dobírali si ho, že? To ano, chudák Tomáš se moc styděl. Jenže to bylo nevinné škádlení, nebylo to nic škaredého, jenom staré dobré žerty lokomotiv. Ale nebudeme na Tomáše tvrdí, brzy se vytáhl. James projel nekontrolovatelně se řadištěm, Tomáš mu bez váhání vjel na pomoc. Můžu tě zastavit? Já myslel, že James je červenou lokomotivou. Ne, Nigel. Na začátku měl James černý nátěr a staré dřevěné brzdy, které začaly hořet. Je, koloušek! Tomáš se zoufale snažil připojit Jamesovi, aby ho zastavil. Přijel však pozdě a James měl do pole. Jú, to byl poměrně senzační pád. Co Tomáš udělal potom? Tomáš uháněl pro pomocný vlak. Povídej dál. Podařilo se mu odtáhnout Jamese do bezpečí. Moc rád bych slyšel víc, ale producent na nás mává. Povídej. James se spravili a natřeli na červeno. Ne, zastavuj. Tomáš dostal odměnou vlastní vedlejší kolej. A nám došel čas. Děkuji, že jste nás poslouchali. Naschledanou.